Mami, tati, našla jsem Gregovi v bundě cigarety. Gregu, ty kouříš cigarety? Ne, tati. Teď nám lže, o tom není pochyb. Gregu, musím tě potrestat, strávíš 4 hodiny v hadí jámě. Tam budeš mít čas přemýšlet o tom, co jsi udělal. Už zase. To ho naučí. A Jen, ty jsi vysloužila den v ohnivé komoře, protože žaluješ. Tak on kouří. Jak se jen mohl takhle zvrhnout? Hold, žijou v mizerný čtvrti.